Krásný den, milí přátelé. Bohužel mám pro své pacienty špatnou zprávu. Ta zpráva. Káleli, močili, plivali na cestující a bohužel nemůžou být. Byli jsme vykázáni z letiště. Bohužel lidi. Je to tak. Takže vás umístím zpátky do léčebny. Jasně. Tam mám silnou medikaci. Na pokoje a prášečky. Bohužel, cesta se nám teda nevyvedla. Pane Kurte, bohužel budeme muset asi opustit letiště a budete opět převezen na své lože. Do svého krásného zámečku. Takhle, já ještě bych mohl pro vás udělat, pokud mi slíbíte, že se budete chovat o této chvíle řádně. Samozřejmě vám dám medikaci. Give me my medicine. Tak bych vás mohl vzít. Vidím, ale toto dojetí je upřímné. Ano. Stalo se, letadelko odletělo, nevadí, ale nabídnul bych vám, pane majore. Máme takovou smůlu? Stalo se. Vaše chování bylo nepřípustné na tomto letišti. Je to tak. Bohužel, bohužel. Ale nabídnu vám moje skromné vozidlo. Kdybych vás přepravil samozřejmě do jiné země. Jestli teda s tím budete souhlasit. Pro vás asi velice oblíbená země. Ano. Já to beru. Dobře, sedněte si, milí přátelé. Než teda vyrazíme, tak vám ještě dám krátkou promluvu. Tady počkejte, já se ještě musím vzít kapičku. Tak, vemte si, pane majore, medicínku. Pane překladateli, nebojte se ničeho a za chvilku budete v ráji. I will die. Takže za chvilku vidíte dál. Takže při cestě jsem se zastavil v milém obchůdku Rudin 3 u stadionu 766. Pane majore. Není to vojenský. Ne? Je to imitace, já jsem se na to díval, protože vojáci, když mají maskáče, tak je mají kompletní. Mají tam ty černé nášivky, jo, na kolenách. Tak nevadí, mohu vstoupit do obchůdku, jelikož tam máme podepsatí plakáty pro vojíny, pro vojíny. To jsou vlastně jejich stravenky. Jestli nejste ozbrojený, můžete jít dovnitř. Tak. Pane majore, vy budete kouřiti? Ano, budu kouřiti. Tak nevadí, až dokouříte, tak samozřejmě ano, v klidu, nespěchejte si svým tempem. Dobrý den, milí přátelé. Zdravíme krásnou majitelku. Samozřejmě jsem zapomněl jméno, ale tuším, že Erička. Výborně. Erička. Já jsem vlastně z mých pacientů trošičku, můžeme říct, rozhozen. A Moničku. A Monička, zdravíme. Zdravíme, zdravíme. Tak, asi teda víte, že jsem vzal své pacienty na výlet. A jak jsem slíbil pro fanoušky, tady online podepíšu a nechám plakatose, kdy při jakémkoliv nákupu na vyžádání obdržíte tento krásný online podepsaný. Když tak tam máme nějaké speciální jména? Máme speciální jména, ano. Ze včera tady byl, no byla fanouška. Byla to velká poptávka. Byla? Velká poptávka. Takže, jenom chviličku, online se natáčí. Tak, ne, můžete, nevadí, nevadí. Já jsem doktor. Já nechci natáčet. Já vás nenatáčím. Pokud byste, zor, pokud byste třeba chtěla vyšetřit, tak nemůže. Ne. Tak, dobře, já dám stopping. Takže paní byla obsloužena, koupila si nůžší oblečení. Pane Kurte Cobaine, nebo pane překladateli, můžete vyřídit Kurtovi, jestli by mohl jeden autogram, jeden krásný autogram. Of course. Takže please. Vole, podepíšem mu. OK. So, last three. Yes, můžete, pane Kurte. Je to teda limitovaná edice plakatosů, protože jenom tato série bude online podepsaná. Omlouvám se. Kurtem, psychopatem a major teda bohužel kouří. Pane majore, koho tam kouříte? Pane majore, můžeme? Můžeme. Tak. Pojďte dovnitř. Jo. Aspoň vidíte, že náš pan doktor má pacienty všude. Ano, je to tak. Takže dáme online podpis. Prosím.
Tak, co bychom ještě řekli na závěr? Přijďte si pro plakáty, kupte si, cokoliv vás napadne, milí přátelé. No jenom počkej, cokoliv vás napadne, jenom pracovní pomůcky. Prodavačky ne, ty nejsou na prodej. Prodavačky teda nejsou na prodej. No to, tak to tam zdůvodní teda, no. Tak máme nějaký krásný slogan připravený dneska. Velice byly krásné slogany včera. Kupte si botičky do robotičky. Takže na závěr, pane Kurte, bude slogan? Na závěr si dáme System of Down Toxicity. Tak. A můžu se slušně zeptat, mají tady modráky pro leváky? Zeptáme se za chvilku tady mladých žen a paní. Děkujeme. Takže máme tady modráky pro leváky a dáme slogan. Takže my zdravíme a zároveň se loučíme. Tady naše partička Erička a Monička. Ahoj. Takže milí přátelé, máme tady zastávečku ve Svitavách. Majore, vy jste zde někdy pobýval třeba v zákopech? Vy to myšli? Tam jsem bydlel. Ano. Dokonce. A tady v Uce jsme utíkali. Kolikátým roce to bylo? No to bylo 1112. Takže to už tady v Uce jsem utíkal se svýma kamarádama. Jo. Zpátky domů. Tak a jak to teda dopadlo? Pochytali nás. Z Wehrmachtu, jo, stotáhli. Pochytali. Pochytali nás, protože jsme neměli žádný dopravní prostředky a oni měli T-34. Takže byli rychlejší. Takže Kurte, nebo pane tlumočníku, můžete sdělit hvězdě, že půjdeme na chviličku si dát káves a poté se přemístíme klasicky Dallas? Rozmyslel jsem se, že je lepší nekouřit. Ano, milí přátelé, za to tě chválím. Dostaneš červený puntíček. Opět červený puntíček. Červenou kartu. Červený puntíček, to je pochvala. Víš, jak to máme v ústavu. Za tři červené vlastně. Máš vlastně diplomeček a můžeš se pohybovat 5 minut sám na zahrádce, volně. Of course. Takže máš první. Já ti ho pak zaznamenám samozřejmě do lejstra. Takže první puntíček. Super. A až neskaž budu mít, si to. Až budu mít 3. Je možná, že si to zkazíš a budeš opět černý. Já po těch paralelech jsem takovej... Vážný. Zvlášť. Budeme to říkat, že jsou paralény, ale je to léčivo, které tě má sklidnit, ano. A přivést tě vlastně do klidu. Samozřejmě tohle léčivo, tohle léčivo je jenom pro lidi, co jsou psychicky narušení. Děcka. Ano, pane, ano. Majore. Nebudete natáčet tak první. Je to zdravý člověk, nebojte se, zdravý člověk. Jediný prášky, který bere, to je acylpirin, jo? Protože se mu furt zavírají oči, chce spát. Jinak žádný drogy. No. Je to všechno pod lékařským dohledem. Ano, protože tady máme právně jedno z nejlepších doktorů a toho uznala i lékařská komora. Právně. Jo. Takže léčíme klasickými léky anebo vlídným slovem. A nebo pěstí potom. Takže za chvilku vidíte dál. Takže milí přátelé, po dlouhé a řekl bych únavné cestě jsme konečně, ne úplně na místě, ale opouštíme Českou republiku. A jsme na hranicích a já je chci připrasit. Tak, moment. Protože já jsem teda... chci požádat o politický azyl sovětský. Můžu ještě malinko? No. Stále 180 na 20, výborně. Už a moment. Jinak teda po rozhovoru Kurt uznal, že vlastně není Kurt, ale je. Jsem Tomáš Klus, ty kondičko. Myslím si, že terapie byla zatím úspěšná a jdeme dopředu. Takže my opouštíme Českou republiku a pana Meissnera necháme po vojensku, jak je zvyklý. Tak, myslím si, že minulý prostor jsme opustili a směřujeme. Takže Tome. No.
Myslím si, že... Věřím Pána Boha, Bůh je velký, za to máš klus a věřím v Boha. Ano, ano, výborně. Terapeuticky jsem na tebe zapůsobil. A myslím si, že lidi se máte na co těšit. Jsem rád, takže... že jsi mě vylečil a že nejsem už Kurt Cobain, protože ten Kurt Cobain mě totálně sral. Hrozně moc. Ale ještě nebudeme úplně si plácat po ramenou a necháme se překvapit, ale kam to už, se to posune. To už záleží na tobě, hele. Tak, takže já to odstartuju, raz, dva, tři. Jebej! Jebej! A slunce duši.